Vítám vás u dokumentu, který vám představí stoletou historii kultury a především tamburašského orchestru Brač v našem městě. Je to neuvěřitelné, ale před stolety vznikl ve Studénce jeden z nejdéle trvajících tamburašských souborů v naší republice. Založil ho studentský rodák Rudolf Langer, který původní nástroje a hudbu dovezl z Balkánu. Rozvoj souboru byl pak v roce 1914 poznamenán událostmi první světové války, do níž odešla většina mladých členů. Soubor přesto nezanikl a zájem o jeho další existenci se zachoval i po válce. Po ní se vedení souboru ujal 25-letý hudebník Richard Gelnar, který se stal jeho dlouholetým uměleckým vedoucím, skladatelem a dirigentem. Byl velice oblíbený, jak v rodině, tak i tady ve Studence, a hodný člověk to byl. Můj strýda Richard Gelnar, který byl úžasný člověk, všechno to dělal po svém zaměstnání a raději šel do zkoušek k tamburašům, než by hospodařoval svoje hospodářství doma, což řekl velmi zvláštní. Významným debutem v té době 20členného souboru bylo koncertní vystoupení při příležitosti první olympiády dělnické tělocvičné jednoty v Praze roku 1921, kde předvedl své nadání se skladbami České perly, Má vlast či Prodaná nevěsta. Jak to u děti bývá, nemají co dělat, tak dělají lumpárny, a to si všiml můj strýda Richard, který říkal, já ty děcka zaměstnám. No tak měl jsem sestru Miladu, sestřenici Jaromíru, a sestřenici Zdeňku, a tak ten strýda s nás udělal tamburářský kvartet. Za rok už jsme hrali v dělnickém domě na akademii. To byla druhá generace tamburášů ve Studence. Prostě tu tamburářskou hudbu jak kdyby si přivlastňoval úplně. Vždycky říkal, vy jste všichni jako moje děti, říkal tým klukům. To byly děcka úplně malé, že? A hrávali jsme v místnosti, protože se nesmělo na veřejnosti, protože byla válka, že potom, takže byla plná světnice dětí malých, které učil, že? Za druhé světové války to bylo celkem zajímavé, protože byla zastavena veškerá kulturní a osvětová činnost. Tak zpočátku se nehrálo a pak Richard Gelnar dělal velké pokusy. Shromažďoval tamburaše ve svém bytě a nakonec se toho nikdo nevšiml, že se schází 20 lidí v bytě Richarda Gelnara a hrají tam české písně samozřejmě. Dokonce se stalo, že když si toho všimli, že jsem hrál i na německých různých večerech jako tamburaši. A zajímavé bylo, že ti Němci tenkrát měli nejradši píseň Mámy, vy naše české mámy. Až po válce jsme se mohli objevit na veřejnosti. A to jsme ještě potom se dostali pod hlavičkou vagónky, protože jsme neměli takové místo, kde by nás nějak prosazovali, a zároveň tak jsme se jako dostali pod kulturou vagónky a tam se to tak dost rozjelo. No. Továrna měla takové estrády stvořené s Vavrošovou dechovkou, prostě taneční orchestr, my pěvecký mužský sbor, takže to byla taká sestava, že se jezdilo po okolí jako s estrádou. To byly plné sály lidí. Tomu se věnovali všichni funkcionáři z jejich vedení závodu a nebylo koncertu, kdyby třeba na koncertě tamburašů nebyl předseda Národního výboru nebo ředitel podniku. Byli jsme zkrátka oblíbení, protože nic jiného nebylo, že? Po smrti Richarda Gelnara v roce 1976 přebral dirigentskou taktovku synovec Milan Gelnar a více než 20 let vedl soubor až do roku 1999. On mi totiž věřil asi, on ať si nevěřil, že to dokážu nebo něco takového, no ale já jsem
Já mám takovou pohodu, když se do něčeho zakousnu, že to držím. No, tak jsem se s těmi tamburaši zlobil. Oni byli ale dobří kamarádi, takže jsem se nezlobil ani moc. Jo? A začal jsem dělat nové věci, začal jsem spolupracovat více s těmi Pražáky i s těmi Plzňáky. Že? A byly to nádherné věci, my jsme měli třeba Monster koncert v Plzni, kde hrálo asi 120 tamburášů ze všech tří souborů, které koncert se mě svěřili, abych to jako host dirigoval, což mě moc potěšilo. Tak. Tak my jsme byli velice vyšší. My jsme už vyše už nemohli. Takže to přebral ten pan Gelnár Milan jako synovec, tatínka. Tak to ještě se udržovalo pořád na té vyšší. No a potom to začalo nějak už i staří odpadávali. A mladí, ti už měli jiné skladby. Tenkrát byla jiná doba, víte? Tenkrát byly politické strany, které měly jiný program, než mají dneska. Dneska se hádáme mezi sebou, když to tenkrát každá politická strana měla svoji tělovýchovnou jednotu a při té tělovýchovné jednotě existovaly pěvecké sbory. Tenkrát byly se tři pěvecké sbory, dvě dechovky, později dokonce čtyři, když dvě byly, jedna byla ve Studence na Lidové škole a druhá byla ve Studence dvě na Lidové škole zase. A byla Vavrošová dechovka, byla Olaňa, čili byly čtyři dechovky. To bylo něco úžasného. Pěvecké sbory byly divadelní kroužky. V roce 1989 při posledním setkání tamburašů z Čech a Moravy, to byli plzeňští tamburaši, to byli Pražci a Studénka, kde nás na jevišti hrálo 1170 tamburášů jenom ze Studénky a 22 v dětském souboru. To byla i úroveň byla v mnohých případech téměř profesionální. Dalším důležitým milníkem orchestru byl rok 1999, kdy se stal dirigentem tamburašského orchestru brač Miloslav Groman. V současné době soubor funguje pod taktovkou Petra Olbrechta. Dneska jsem rád, že jich hraje 25, protože i to je zvláštnost v dnešní době. A že to jsou hlavně mladí lidé. Jsou sice někdy ubrblaní, ale to patří k mladí samozřejmě, že i staří jsou ubrblaní. Aby hráli, aby to udržovalo, tatínek by určitě by byl rád. Ale to je už souboriny, to jsou mladí a mají jiné styky ze zahraničí a jezdí na různé takové akce i do zahraničí, mají ten repertoár už jiný, než jsme měli my. My jsme hrali, no ty jsou ještě všechny tady, pořád chci odevzdat a vědí o tom a ještě se pro ně nepřišli. Mají prostě už jiné skladby, než by neměli. Oni mají tady všechny skladby, co jsme hrali my, ale už to je jiná. Takže já obdivuji to, že se to stále udržuje. A já už dávno nemůžu, protože ze zdravotních důvodů jsem musela přestat. Ale 60 roku jsem hrála. Současnost orchestru je stejně pestrá, jako byla jeho minulost. Koncertuje nejen v České republice, ale také v zahraničí. A jako jediný svého druhu hraje současně na původní i nové tamburašské nástroje. Dneska má tamburašský soubor ve Slovence asi 120 nástrojů tamburašských, to znamená, že to nemá nikdo na světě. A okolo 2000 partitur a rozepsaných not, což je archiv, který se tak hned nenajde. No určitě se nenajde takový archiv. Moje přání je, aby tamburaši zůstali tamburaši a ničím jiným.
Ke kulturnímu dění v našem městě bez pochyby patří i bohatá historie divadelnictví. Podle dochovaných pramenů se u nás hrálo už v roce 1883. Za kmotra amatérského divadla můžeme považovat Stanislava Macka. Ten za svou práci získal titul osobnost města. Jak jsem se dostal tady do fabriky na stavbu kovárny. No, a tím pádem potom fabrika, zaměstnaný kousek a byl volný čas. Do dneška nevím, jak se Martiňák dověděl, že já mám něco z divadla, že jsem měl někdy něco z divadla. Lidi jsem nechodil, no nějak se to dozvěděl, no a ten mě přemluvil, abych převzal jednu roli. To bylo Arnaš z Pardubic. No a tím jsem se dostal tady do toho souboru v divadle a už začal vyspracovat a hned taky i v závodním klubu. No a tím vlastně začala moje takzvaná divadelní kariéra ve Studence. Ve Studence tady v jedničce byla zajímavá jedna věc, že tady byly v podstatě čtyři politické strany. Jo? No a každá ta politická strana hrála divadlo. No, určitý paradox byl ten, že někteří ochotníci hráli třeba ve všech spolcích. Jo? Takže když šlo o divadlo, tak šla politika stranou. Takže to bylo jako na tomto, myslím, dobrý, že to přivedalo tu držnost. A potom taky zajímavá věc byla, že se dokázali ty ochotníci zbavit ty určité stranickosti, jo, a dokázali třeba, jak byly ty Silvestry, tak dokázali najednou společně všichni hrát. Ne? A potom taky zajímavá věc, že během toho záboru, během Sudet, jo, tady ve Studence se hrálo české divadlo. Co jsi řekl, Čelíku? Teď už to vím, ticho. Řekl jsi ještě slovo Bačkoro a zapíšem ti do deníku. Bačkoro. Prosím tě, obleč se a rozdělej oheň. Mám vlka například. V tom kulturním životě toho divadla byl zlom po roce 89, kdy přestal fungovat závodní klub. Mančav se rozprchnul, jo, a začalo se znova. Úplně doslova znova. Dík některým těm osobám, bývalým těm hercům, kteří se dostali do určitých činností, že třeba to byl ten dům dětí a mládeže v Butovicích. Tam byli vedoucí Marie Šustalová, Iveta Vavrošová tam působila. Jo. No, herci bývali. No a tam jsme začali znova z gruntu. Úplně z gruntu. Vytvořili nového souboru, utvořil se soubor Srdíčko, hráli jsme pro děti, jo. A zas díky tomu, že jsme sázeli na kvalitu a na úroveň, jo, tak jsme se to divadlo dostalo na určitou tu úroveň. Bohužel skončilo to mojím odchodem. Tam se sice potom podařilo dostat Ivetě Vavrošové jednu inscenaci, no ale od té doby zase je ticho. Takže chce to zase novou generaci. Novou generaci a ta má na to ochotnické divadlo trošku jiný názor. Studénka byla vždy kulturním městem, přispíval k tomu i závodní klub Vagonky, myslivci, hasiči a další spolky a organizace. Já si myslím, že možnosti byly poměrně velké, dokonce když jsem tak o tom přemýšlela, tak bych řekla, že v některých oblastech i větší než dneska.
Teď mám na mysli například zvaní takových jako velmi populárních umělců, zpěváků, kteří tehdy byli na špici a vlastně v podstatě jsou i dnes ještě, jako byla Helena Vondráčková, jako byla skupina Olympik, tehdy skupina Katapult nebo Valdemar Matuška. Myslím si, že tehdy nebyl takový problém i do malých měst tyto umělce získat jako dnes, protože samozřejmě dneska naplňují velké haly, které tehdy nebyly. Takže bylo to o spolupráci samozřejmě, protože to myslím, že je stejné i teď. Prostě jezdili na takzvané šňůry, takže nejeli jenom do Studenky z Prahy, ale tady po Moravě udělali několik vystoupení. Takže bylo to o tom, že jsme museli hodně spolupracovat navzájem s těmi ostatními kulturními zařízeními, s těmi programovými pracovnicemi, ale myslím si, že těch možností bylo poměrně dost. A tehdy jsme internet neznali, neznali jsme mobily, takže jsme si museli vystačit s tím, co bylo, a neměli jsme pocit, že by byl nějaký problém sehnat nějaké umělce. Ten způsob byl různý. Byla agentura, takzvané krajské kulturní středisko, které sídlilo v Ostravě, taky si do dneška pamatuji, ulice Varenská 51, protože jsem tam velice často jezdila. A ti zprostředkovávali ty šňůry třeba pro tu Moravu tady, nebo samozřejmě jezdili jsme na programové burzy do Prahy, do Brna i do Bratislavy, protože tehdy ještě to bylo Československo. Takže na 2-3 dny jsme prostě vyrazili programové pracovnice tady z našeho okresu, protože jsme hlavně spolupracovali, já teda konkrétně s programovou pracovnicí z Tatrovanky, z Nového Jičína, z Kopřivnice, z Příbora z Nové, a tak dále, z Bílovce. Takže jsme jeli prostě na ty 2-3 dny někam na tu programovou burzu. Tam jsme skontaktovali ty umělce a domluvili ta vystoupení. Ale co vnímám jako... že je škoda v podstatě. Měli jsme tady takzvaný kruh přátel vážné hudby. Nebylo to hodně těch posluchačů nebo těch diváků, zhruba kolem 40-50 stálých. A pravidelně jsme pořádali tedy koncerty vážné hudby v zámku, v obřadní síni. A to mělo vždycky takovou jako specifickou atmosféru, bylo to velice příjemné. Vždycky jsme i po tom vystoupení ještě s těmi umělci poseděli, povykládali. Myslím, že je škoda, že tady to nefunguje teď. Kulturní dění probíhalo na několika místech. Centrem byl především obecní hostinec, hotel a dělnický dům. Našly se ale i jiné prostory. Myslím si, že mezi takové hodně oblíbené akce byly takzvané S-kluby, protože my jsme se tak jako dneska snažili dělat tu kulturu pro všechny věkové skupiny. A ty S-kluby byly věnovány právě té střední generaci. Dělali se v kavárně, vidíte, teď jsem si právě vzpomněla, to je další místo, kde jsme dělali kulturu, to bylo v kavárně na náměstí v Butovicích. A ty S-kluby měly takovou taky jako zvláštní atmosféru, protože vždycky jsme si tam zvali nějakého hosta na besedu. Mohl to být herec, mohl to být spisovatel, cestovatel, někdo prostě známý, který měl co říci a s kým si ti lidé mohli popovídat. No a samozřejmě potom tam hrála hudba, tanec. Jako bylo to velmi příjemné a taky si to našlo už potom později takovou stálou klientelu lidí, kteří ty S-kluby navštěvovali. Já bych zmínila asi ty dva roky, vlastně, kdy já jsem v té kultuře dělala ještě po revoluci, tam došlo, bych řekla, k výrazné změně. Bylo to období takových nejistot, kdy najednou na tu kulturu nebyly peníze. Je to paradoxní, protože samozřejmě po revoluci jsme všichni čekali nějakou výbornou změnu k lepšímu. A zřejmě to potřebovalo svůj čas, protože to krátké období po té revoluci, jak říkám, ty dva roky, kdy jsem tam ještě byla, tak to byl spíše útlum. Takže bych přála studenecké kultuře skutečně, aby se na ní nezapomínalo, jak po finanční stránce, tak po té stránce odborných a kvalitních lidí, kteří by měli tu kulturu dělat. A myslím si, že Studenka si to zaslouží, protože
Jak už jsem zmínila, myslím, že lidé ve Studence jsou kulturní, rádi na kulturu chodí a byla by škoda, kdybychom je napříště zklamali. Kultura je nedílnou součástí každého z nás. Vždy tu byla, je a bude.